Fenomén UFO, neidentifikovatelný létající objekt, se nevyhýbá ani České republice. Výsledky pozorování UFO nad naším územím se zabýval a sbíral projekt Záře. Za jehož zrodem stal záhadolog a publicista Vladimír Šiška se svými kolegy. Projekt shromažďoval a vyhodnocoval informace o anomálních jevech v České republice. Trval dlouhých 30 let, od roku 1992 do roku 2022. Skončil před rokem na jaře. Zde je rozhovor s Vladimírem Šiškou. S kolegy jste pracoval na projektu Záře, který trval 30 let. Můžete se s ročním odstupem, projekt skončil loni na jaře, za ním ohlédnout? Dnes mohu s klidným svědomím říci, že jsme odvedli velmi dobrou práci. Zpracovali jsme více než 4200 případů pozorování UFO nad naší zemí. Jednotlivé případy prošly podrobnou analýzou, a to nejen našich členů, ale tam, kde to byla potřeba, i odborníků. A to jsme zkoumali nejen fenomén UFO, ale další záhadné jevy, například obrazce v obilí, spontánní uhoření lidí a další anomální jevy. Ohromnou práci odvedlo i dalších 11 členů našeho projektu. Sběr a vyhodnocování informací o fenoménu UFO a následně i dalších záhadných jevech v Česku určitě nebylo jednoduchou záležitostí. Můžete krátce zmínit, jaký byl nebo je při tomto výzkumu postup? Zavedli jsme postupně systém ohlašování pozorování UFO i dalších anomálních jevů přes webový dotazník. Ten již obsahoval základní nutné otázky, podle kterých bylo možné vše třídit a hodnotit. Hodnocení probíhalo vylučovací metodou. Vždycky jsme se nejprve snažili najít a případně vyloučit takzvaná přirozená vysvětlení. V případě potřeby jsme se obraceli na odborníky, astronomy, meteorologii, profesionální fotografii či řízení letového provozu a podobně. Mnoho případů jsme řešili spolu s hasiči, a to včetně experimentů. Na konci pak bylo zařazení každého případu do jedné z kategorií. A. Známo vysvětlení. B. Není dostatek informací. A C. Nelze najít žádné vysvětlení. V tabulce je obrovské množství zpracovaných událostí. Byl nějaký případ, který se tak nějak vymykal z řady, nebo byl něčím specifický? On vlastně každý případ je něčím zvláštní, specifický. Vysvětlené i neobjasněné případy jsme obvykle řadili do kategorie podle charakteristik. U těch vysvětlených třeba kategorie šmouha, protože ze spousty takových fotografií UFO se nakonec ukázalo, že jde o rozmazaný hmyz poletující v blízkosti objektivu, kterého si obvykle fotograf nevšimne. A pak tu byly kategorie neobjasněných UFO. Například černé trojúhelníky, které se objevovaly po celém světě i u nás. Nikdy jsme se nedopátrali, o co jde, i když často bylo podezření na vojenskou leteckou techniku, ale nikdy se to neprokázalo. U kategorie velkých světelných koulí nám zase zůstalo podezření na dosud neznámý přírodní jev. Objevují se totiž nápadně často v době slunečních bouří, kdy je rozkolísané zemské magnetické pole. I když projekt Záře už skončil, vaše práce na tématu UFO a záhadné jevy nejspíš nekončí? O záhady jsem se samozřejmě nepřestal zajímat,
jen pro mě skončila povinnost pečlivě vše zaznamenávat do databáze. Teď mohu věnovat čas jen tomu, co mě opravdu zaujme. A také mám více času na psaní. Po vydání závěrečné zprávy projektu Záře, která je k dispozici volně ke stažení, jsem se pustil do knihy, která by měla shrnout to nejzajímavější o UFO nad Čechami a na kterou se můžeme těšit letos o prázdninách. Dá se říct, že je více pozorování fenoménu UFO nebo těch, co jsou tak říkajíc planými poplachy a mají své racionální vysvětlení? Ono je to vidět na statistice těch neobjasněných případů, je jenom 3,58%. Ale objektivně musím říci, že objasněnost UFO je velmi závislá na schopnostech i vybavení badatelů a také na kvalitě informací, které od pozorovatelů dostanou. A co se ukrývá za těmi neobjasněnými případy, nemůžeme jednoznačně říci, že jde o mimozemskou techniku, ale nemůžeme ji ani jednoznačně vyloučit. Ostatně těch možností vysvětlení dosud neobjasněných případů je mnohem více, například ony dosud neznámé přírodní jevy. Jakým případem se aktuálně zabýváte? Mezi neobjasněnými případy bylo několik typických pozorování doutníkovitých objektů s neobvyklým chováním. Patří mezi ně i asi nejznámější případ z roku 1987, kdy takový objekt marně pronásledoval vrtulník Mi-24 tehdejší československé armády. Následně jsem zjistil, že velmi podobných případů se na světě odehrálo více. V roce 1979 nad italským Trevisem jej dokonce vyfotografoval průzkumný letoun. V roce 1983 se objevil nad mořským pobřežím v Polsku. V roce 2004 se odehrál nad Pacifikem u jižní Kalifornie takzvaný Tic-Tac incident, kde šlo opět o doutníkovitý objekt se zakulacenými konci. A letos nad Aljaškou, Kanadou a USA byly mezi balonovými UFO také dva nevysvětlitelné objekty válcovitého tvaru. To je zajímavá stopa, ne? Chystá se opět nějaký dlouhodobý projekt podobný Záři? Bohužel ne. Říkám bohužel, protože Záře byl ryze amatérský projekt, jehož náklady si badatelé hradili sami a dělali jej ve svém volném čase. Taková akce, náročná na čas i úsilí, se už asi nezopakuje. A bohužel jsem už nezaregistroval žádného dalšího dostatečně racionálního badatele, který by tomu chtěl věnovat tolik práce a času. Tak, a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost, komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.